někteří nehejbete. Dáme si jednu taneční píseň, která je moderní už řadu let. Neboť slovo moderní má ve svém názvu. Moderní děvče. Yeah.
šaman energetický nápoj skupiny Kabát. Hlavními partnery byly Outu a Redegas. Partnerem turné byl Ochranný svaz autorský. Mediálními partnery byly Radio Beat a Hit Radio. Dopravu techniky na tomto turné zajišťovala společnost DB Schindler. Pojištění tohoto turné zajišťovala Česká podnikatelská pojišťovna. Sanitární techniku zajistila společnost Kojkovi.